večer, dámy a pánové, děkuji učivě. Dobrý večer, dámy a pánové. Víte, já celou tu naši pandemickou celosvětovou katastrofu beru tak disciplinovaně, snažím se všechno dodržovat, ale musím se přiznat, taky mám třeba problém s tím testováním, protože už jsem byl několikrát, už s tím mám taky své zkušenosti a ono s tím nosíkem potom, mým jsou takový zvláštní problémy, na to nějak nikdo nebere ohled, že nemáme všichni stejně dlouhý nosánek. A zažil jsem 2 nebo 3 normální testování a nedávno jsem byl na testování, a tam mi tam vrazila špejl jak od lampionu, to bylo asi také dlouhý. A zmizely tam i prsty v tom nose. Já jsem cítil, jak se mi šimrá v tom míšním moku. Dokonce jsem chvilku ztratil násobilku, úplně jsem z toho byl vyřízený. No a teď se samozřejmě trošku bojím dalších testů, protože koukám, co bere za špejly. Dokonce jsem měl pocit, že má jiný špejle na mě, že tam má na lidi a pak tam bere na choboty takovou tu a... No a teďko jsou ty respirátory, tak já si ho hned koupil, já jsem disciplinovaný, protože bych si vždycky vyčítal, že bych někomu něco způsobil. No a zas máme problém, podívejte se na to, ale to bude zas tím nosíkem, tak... Co vás přineste mi jiný respirátor? Mně se tenhle přetrhne, tak to bych vám rád ukázal. Mám tam v šatně ještě jeden, tenhle je čínský, asi ty jsou jenom na chvíli. To je jenom, než vás někam dovezou, zřejmě, no. Výborně, děkuji, děkuji. No, tenhle snad vydrží. Tak se podívejte, zas mám problém. To je funglovka, jo. Vidíte, že to není nic nadafičenýho. Si ho dám. Vidíte ty uši? Tak já vypadám jako nastydlej cocker spaniel. No ale... To, že máme epidemii, neznamená, že některý budeme zvohyzděný, jako... To, že jsem se pak díval kolem sebe a všichni krásně to, a já si to vezmu. Jediné, co mě uklidnilo, já jsem si stěžoval maskerce a to říká, Babiš to má takhle každý týden. No ale prosím vás, tak dělejte ještě nějakou jinou velikost pro nás, pro Sirány.